Pracujete v přímém prodeji a ještě nemáte vlastní osobní značku? Tohle vás bude zajímat. Většina lidí v přímém prodeji pořád dokola dělá to samé. Publikují na sítích, dostávají zprávy, ale chybí jim systém. Systém, který z těch konverzací udělá skutečné zákazníky nebo členy týmu. Místo toho používají hromadu oddělených nástrojů, které spolu nemluví. Výsledek? Ztracený čas, zmatek a spousta zájemců bez odpovědi. A co je nejhorší? Nemají kontrolu nad tím, co vlastně funguje. S Charlie Lounge je tomu konec. Získáte kompletní online prezentaci, kde se návštěvník hned dozví, co děláte a s čím mu můžete pomoci. Žádné složité domlouvání schůzek. Lidé si jednoduše vyberou volný termín, kdy máte čas a automaticky jim přijde potvrzení s odkazem na hovor. Už nebudete hledat, co jste komu psali na Instagramu, co bylo ve zprávě na WhatsAppu nebo e-mailu. Všechno máte přehledně na jednom místě. A to nejlepší? Všechno běží automaticky. Připomínky, poděkování i následné zprávy. Takže se můžete soustředit na to nejdůležitější. Uzavření obchodu. Navíc máte seznam všech kontaktů. Vidíte, v jaké fázi se právě nachází. Jestli je nový, jestli už jste spolu mluvili, nebo jestli už se zaregistroval do vašeho systému. Chcete vědět, jak s tím začít? Napište mi do zprávy slovo start a pošlu vám podrobnosti. Už za 48 hodin může celý systém pracovat za vás. Těšíme se na vás v Charlie Lounge.